Ale žiješ? Ještě máme stálou kvalitou. Tak jo, tak běžte. Kryju. Pičo. Tak běž. Kryješ mě? Hej. Jo. Vem. A to už... Nemám žádný zásuvník, plnej. Já mám cajk, dobrý. Já mám posun, sr na to, vem si to čas. To čas nechci, vole, fuj. A sr na to, pojdem. A jela. Říkám, že budu pát sekund. Kurva. Hej, tu budovu bych jsem nemusel přeskočit. Já jsem tam vlejte, tak jenom vlejte. Snažím jenom to? Hej, stáhněte se. Kam? Oni teďka už nevím, že jsou dva nebo tři, ale že tam potřebuji podpořit. Já jsem teďka stál jedno družstvo odjídelné. No, tak tam je. No. Je, a my jsme tam půjčili, my jsme to tam ještě mohli udržet. Ne, nebo tam ještě tam. Jak to tam vypadalo? Bylo tam hodně nebo? Hej, bylo to tam takový, že se to až dalo. Možná jestli budou nějakou stranu se celé, si myslím, že se to otevřené nepůjdou. Vím, že tady byly napočně výsledky, které zůstaly v podstavě, které byly borky a za barákovi, jestli to byly baráky, které jsou stroji tady za barákovi. Tady je barák, tady je barák, tady je barák, tady je barák. Cože? Je tady to je vám trošku. Tak jenom jo. Jo, teda. Jo, tak jsem tam říkal. Teď jenom pojď, zase musím vrátit. Kolik vás tam bude? Asi 7, 8. No, tak tam říkajte. O, pistoli nemáš schválně? A máš schválně, kolik potom bych teda musí... Ne, že vidím prázdný oba, víš? Ne, to je to. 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 Ne
to si koukejte. Zrovna vzal ten, který už jíš. No, ale to. Musíme jít, ne? Je takhle den, ne? Už ale. Já už plním poslední za sebou. A ten dočák si ne, řekla na nasypka, jo? Ne, však, co? Ten dočák si řekla ne. Jo, jasný, jasný. No, jako já mám doma jeden, no, ale říkám si, že... Tak to je dobré. Tíří, jako, že budu cajk, no, ale... Tenhle je nejlepší. Já mám právě, že taky dlouhý, ale... Ten. Tlačák. Tam je podavač plynu v prdeli, já se zase... Co je to? Co je to? Pojdem. Nebo jsem tady ty? Thank you.
Hoši, prej jídelnu, jídelnu prej nemáme brát jako prioritu, prej to máme hlavně udržet, ať se nedostanou na bez. Pravá strana je příliš, a my bych se na středu. Takže jdem nějak? Ne, ne, máme hudě z lajnou, tak si to zvolení. Máme hudě z lajnou, k čemu se nedostanou. Dobře. Ty bacha, ale. Máš tu nějaký rozhled? Co? Jestli tu máš nějaký rozhled? Jo? Jo. Hej, jsme se vůbec neměli stahovat. Jste někde? Pojď. Hej, hodně je v tom, v těch dveřích od té budovy, co mají východ doleva od nás. Jo, a pak jsou za tou dřevěnou boudou. No ale, tam je to na piču. Hej, tak já jdu do předu. Máš ho. Au, kopři vypičo. Já nic nevidím. Potřebuju trošku rozhled. Tak? Jo. Hej, tak to je možný, to se něco normálně stává, a já to vidím. To já už vidím. Víš, co to bylo, vole? Pojď si. Fuck. Pičo! A nebo mám nějakou masnou hopku. No, pokud to. Je, oni teďka přebíhali dva, tak před půl minutou. Já vím. Jo? Pičo, něco mě kouslo, vole. Já myslím, že jsou ve dveřích. Okna jsou čistý? Jak? Okna jsou čistý. Ne, tam. Co? Nevidíme nic. Jasný. Jo? Hej, bubej to, jakoby tam. Ty vole, to je sebe vrát, jdem? No, já právě přemýšlím kam. Jo, dojít. Vždy když? Máme to obejít zprava.
Piťo, kdo po mně šije, sakra? No? No? No co? Co to je? Ty vole. A co já vole s tím? Ale mám čas. Jo. Ale v tuto chvíli ještě ne. A další přeběhl. Taky mám, vole, takovej, ty vej. Já chtělo by to, vole, jo, tak běž, běž. Bacha. Ale... Kopřivý zaseraný. Ah, fuck. Zleva. Zleva? Já tam jdu dál, vole. Proč ne?